Seznamte se s prvním společníkem dítěte, máme i táty na cestách. S autosedačkou 3 v jednom Ming. Slouží jako nosič pro dítě, který pohodlně umístíme v zadní části auta po směru jízdy. Nyní připneme pásy, rukojeď nahoru a hotovo. Díky boudičce má dítě automaticky přibolenou ochranu před sluncem. Než vyjedeme, pamatujme na vnitřní pásy. Mají chrániče a proto jsou měkké a pohodlné. Zapínáme je takto. Chceme-li dítě trochu pohoupat, může se z autosedačky na chvíli stát kolébka. Nyní stiskneme, přestavíme a stop, jsme ve stabilní pozici. Když dítě vyroste z ochranné vložky hlavy a zad, můžeme vložku vyjmout a dále pohodlně cestovat. A když chceme zastavit na malou procházku, můžeme autosedačku použít jako součást kočárku. Autosedačku nasadíme a hotovo, můžeme jet. První dobrodružství skončilo několika skvrnami, to nevadí. Polstrování snadno vyjmeme a vypereme. Dítě je připraveno a v bezpečí. A nyní můžeme vyrazit do světa.